ráno, dobrý den. Jsme tady kousíček od Vortu a vyspali jsme se tady na takovém parkovišti Interšpáru. A narazili jsme na takový problém, jelikož prčelo přes večer zase. Tak se to všechno vysráží na těch oknech, jo? Tak tady to je velký problém tady na těch předních třech oknech. Vzadu jsou dvojitý skla, takže tam to takový problém není. Ale tady je tak, že to jdeme řešit těma utěrkama a potom mikrovlákama, aby jsme aspoň něco viděli večer. Takže jdeme na to. Máme teda ještě proti té vlhkosti tady ten cerezy. Jako něco to pobere, je to tady zhruba dva dny, ale úplně jako to nefunguje tolik, no. Ale není zase takový asi vlhko úplně v tom autě, jaký by bylo, kdyby to tady nebylo, no. Ale je to takový jako jenom asi pocitový trošku, no. My jsme vyrazili, umyli jsme busíka a teď jsme ho tady zadělali, protože před námi jel ten traktor, takže nic moc. Ale aspoň pokus tam byl nějaký. Jinak teda jedeme na Vortrze, tam jedeme na tu známou vyhlídku, potom teda se koukneme na Turbo Kurve a pak Fakrze ještě pojedeme. No a potom se přesuneme nejspíš už do Slovinska, protože nám počasí moc nepřeje, tady v tom se nám nikde moc chodit nechce, 11 stupňů, takže ono to není moc příjemný. Ale uvidíme, máme termotrička, tak když tak oblíkneme. Já doufám, že mě uslyšíte dobře, že tady docela slušně fouká. A jsme u vyhlídky vlastně na Vortrze. Tady. A uvidíme, jestli se půjdeme kouknout nahoru, jestli to nebude moc drahý. Třeba nebude. A půjdeme se tam kouknout, protože bych se rád udělal fotku takhle s tím autem přímo jakoby na to Vortrze. Ale počasí nic moc. Tak uvidíme. Tak jo, tak jsme se dozvěděli, že vstup stojí 11 euro, takže to jsme se jako shodli na tom, že nám to úplně za to nestojí, jako jít na tady tu věž. Takže si tady uděláme fotku, potom pojedeme dolů, no a tam budeme dostávat na dalších místech. A tady to je jako taky docela hezký pohled. Tak, my jsme teď dole ve městě v Rejpnic. A jdeme hledat sochu GTIčka. Měla by tady někde bejt. Teď jsme to tady objížděli, ale nenašli jsme to. Takže jdeme teďko tady k vodě. A někde tady by to mělo eventuálně být, někde tamhle takhle. Tady za tím barákem. Kde je to? Nebude v tom křoví, akorát je menší, než jsme čekali. Tyba, já tady vidím přes ten strom. Takže hoši. My jsme jeli, já vám to ukážu. My jsme jeli. Nejdřív, tady odsaď. Jsme jeli takhle sem. A minuli jsme to. A to GTIčko je tamhle. Jako moc to vidět nejde, takhle z dálky, no. Pohoda, velká pohoda. Tak se jdeme kouknout blíž. Tak jsme tady u toho. A vypadá to hezky. Ale je to snadno přehlídnutelný teda. Opravdu to tady má GTI, člověče. Jak ti to líbí? Podle mě je to v topu, no. Akorát kůže tomu chybí. Na hlínách, vej. Na hlínách, trošku oškrábaný, ale dobrý. To byl blbej parking. Chyba, co to je? To je mramor, nebo co to je? Hezky tady na střeše, viď? To je dobré. No? Takže takhle nějak to vypadá, my jsme to přehlídli. Životní velikost. Krása. We'll be right back.
Tak jsme tady, turbo kurve. O jo, hele. Tak zdravíme kluky z Elitever. A ještě tady Low Familia, tak to taky známe. A možná ještě z druhé strany. Chemical Guy. A možná ještě Simpsona, Barta Simpsona známe. Ani jedna kára, jenom tady ta. A počasí nám vůbec nepřeje. Prší, asi to nikam pojedeme zakempit. Do Slovinska dneska nepojedem. Zaedituje možná nějaký videa. A no, uvidíme. Hlavně si to zazálohujem. Takže jsme tady u benzínky, kde to tady tourujou a zastavujou všichni, takže jenom projedem a jdeme na fuckersy. Na to odstírnu. Po chvilkovi zevlení jsme teda se odhodlali, že vyrazíme směr Slovinsko. A máme to na první zastávku ve Slovinsku zhruba nějakých 24 kiláčků. Takže jedeme teda asi do Slovinska. Uvidíme, jak to bude, protože počasí opravdu nám dneska moc nepřálo a snad další dny to bude jenom lepší, že nebude pršet, aby jsme si to aspoň stihli projít. Tak zase zdoláváme kopce. Čehož nemá úplně radost, protože zase bude potom následovat kopec dolů. To taky není úplně dobrý. 18% stoupání, ještě 600 metrů. A máte tady i značku, že si máte přeřadit na jedničku, jo? Ze čtyřky. Takže, to je dobrý. Tak nevím, jestli na ně dám, nebo tam nechám dvojku. Jestli budu rebel, nebo ne. Tak zkusíme to, odriftujeme to. Najedem si za dvojec. Dobrý. Tamhle je hezký výhled. Ty krás, co to si děláš? Tady čum na to! To, to není úplně OK. Tohle z toho jako... Za chvilku tam budem. Sahara. A nevím, jestli mám jen nebo ne, vole. A ne, co ještě někam. Co? To tady ty zatáčky. A jede furt, jo, ta Sahara. Trošičku, ale málo. To uvařil, že jo? A hlavně nevím, co si s tím můžu dovolit. Teďka už je to dobrý, teďka už je to normální plotý, jako. Ale... Je to prostě zábava s těma starýma autama, no. Jezdit takhle, do takovýchhle kopců. A pak i z kopců. Na to jede, co? Když máte novou káru. To je... Ty vole, další kopce, more. Já myslím, že už to bude z kopce. A tady nikomu slušně tu pekla nafta nebo něco. Ale my bychom to nebyli. My už jsme teda tady dorazili k jezeru Zelenici. Takže jdeme se mrknout, my jsme to samozřejmě přejeli, takže jsme se museli vracet. Ale tady je hezká cestička. No. A já bych řekl, že tady není moc vody. Že to by asi mělo vypadat trošičku nějak jinak.
Ale lávku tady mají hezkou. Tak. Hezký. Jako opravdu na fotky je to velice hezký, teďko jsme tady říkali. A je to jako nádherně čistý. Úplně. To samý jako v Rakousku, to u nás, o našem Mílováku asi říct moc nemůžem. Ale jako opravdu nádherný. Slovinsko dobrý, až na ten kopec, zatím opravdu nádhera. Tak my jsme jako tady zastavili na takovém spotu, jako parkovacím, a jdeme se kouknout tady na řeku Sávu, která vlastně pramení tam u toho jezera, kde jsme byli, nebo jezera, jezírka, který byl úplně vyschlý, a je to nádherně jako modrý, jo, takže je tady i hezký most, takže jdeme se kouknout. My jsme teda dorazili do kempu, zaplatili jsme si dneska kemp, možná tady zůstaneme i zítra, protože mají akci, že je to nějaký levnější vodost. Jsou tady sprchy, je tady hlavně internet, takže dneska jsem mohl uploadnout video vlastně z Kalifornii novou, co jsme dělali, vlastně v porovnání s téčkem, v uvozovkách v porovnání. A mohli jsme to aspoň nějakou díru vyplnit mezi tím, co my jsme na tripu, tak aby vycházelo nějaký videa. No a zítra půjdeme na túru, nejspíš, jestli bude počasí, jakože by mělo. Ještě si tady zálohem všechny data, co máme vlastně, aby jsme o to nepřišli, aby jsme měli zase čistou kartu. Pro dnešní video bych se s váma asi rozloučil. Mějte se hezky, doufám, že vás tady ta série baví. A sledujte nás na Instagramu, v popisku máte všechny odkazy důležitý a tohleto. Hodně lajků tam chceme, palců nahoru. A tohle, ať se dostane mezi lidi, to je vlastně to, co nás žene dopředu, protože chceme mít nějakou zpětnou vazbu od vás, taky trošku, a mějte se hezky, ahoj, zítra.